Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme dva boxy nových Upper Deck Series 2 2021-2022. Již tradiční Series 2, Series 2 mám tu ještě jeden nerozbalený box, který půjde do Goldbreaku na měsíc červen, takže si otevřeme během pár dní. A zbylé dva jsme otevřeli s Danielem Duškem Omertou, který přijel v rámci Stanley Cup typu natáčet další videa, takže jsem ho hnedka využil a otevřeli jsme dva tyto boxy, které skrývají 24 balíčků po 8 kartách. A jak je u Series zvykem, je tam 6 Young Guns karet a jsou na nich nováci jako Morris Elliter, Lucas Raymond z Detroitu, a Quinton Byfield a podobně. Těch men zajímavých je tam více. Jsou tam 4 Upper Deck Canvas karty, velice oblíbené kousky. A pak tam jsou 2 Upper Deck Portraits Rookies. A jsou tam také 2 inzerty Honor Roll. A většinou bývá více inzertů v jednice a potom více updateů jak kdyby ve dvojice. A právě proto tady máme upíčí updaty, 4 základní a potom 2 paralelky. Dále bychom měli mít 1 French paralelku a to se týká i Young Guns varianty. A měli bychom mít 1 z karet, buď Clear Cut, Fluorescence nebo Jersey Rookie Materials. A nakonec je tam ještě uvedena 1 wildcard, což může být prakticky cokoliv. Může to být nějaký z insertů, může to být Upper Deck Canvas Black a podobně, těch variant je tam více. Na co se nejvíce těšíme, samozřejmě na Young Guns, ale jsem zvědavý na obsah. Navíc bylo řečeno, že karty se tisknou jinde, pravděpodobně v Itálii a vypadají, už mohu říct si teďka, že vypadají o dost lépe, co se týče stavu. Rohy jsou ostré, nezakulácené a hlavně, když ty karty otočíte, tak nejsou tak ty hrany seřezané a karty jsou konečně v takovém stavu, v jakém by měly být. A budeme hledat samozřejmě lepší jména na Young Guns a je tam i Karel Vejmelka, velice zajímavé jméno pro českého fanouška. A co se týče z jedničky, tak Zegras a hlavně Caulfield může být na kanvasce. A Zegras a Caulfield můžou být na různých updatech a podobně. Jdeme se na to mrknout. Tak vás tu vítám, je tu se mnou Daniel Dušek, Daniel Merta. Ahoj lidi. A otevřeme si dva boxy, vidíte tady 3. Jeden necháme do Goldbreaku a já nechám Daniel, ať vybere ten jeden, který odložím. Ten, který odložíme, tak tenhle odložíme. Takže ten se ještě do konce měsíce otevře pro všechny Gold uživatele a my jdeme na boxy samotné. Sám jsem zvědavý, slyšel jsem, že řadové karty už nemají tak zakulacené rožky, že se to tisne v Itálii, což by bylo samozřejmě fajn. Důležité je, ať jsou i ty lepší karty, hlavně v pořádku, ideálně, ať je všechno v pořádku, tak by to mělo vypadat. Asi mají v Itálii lepší nůžky. V Americe asi používají pořád ty s těma kulatýma rohama, tak jim to zakulacují karty, asi to vypadá. Takový ty dětský. Takový ty dětský, ano. Se nepořadil. Kýna jsem oškubal, tak kdyby to bylo z Ameriky. Správně, tak. Klidně začíná. Asi tady asi naberu nějaký balíčky k sobě. Dobře, tak pokud mohu začít. Co nás čeká, co nás nemine. Tak, první Drake Batterson, Mike Riley, Travis Hamonic, Anthony Manta a první Young Guns Jake Neighbors. Je to dokonce francouzská varianta, což je moc pěkný hit. Měla být jedna francouzská varianta na ten box a my to máme rovnou Young Guns. Zrovna Young Guns, tak to dobrá trefa. Neměla počítat do těch 6, co by tam měly ještě tedy být. Andrej Burakovský, Johan Larsson a Matt Nieto. Tak dobrý start. Hezky jsme to odpálili. Už teď jde hnedka vidět, že ty řadovky vlastně na těch
starších jste mohli vzadu vidět takový ty škubance a nejsou ani zakulacené, takže tohle vypadá super. Fakt, že všechny karty byly v takovém stavu, což by měl být standard, neměli bychom se z toho tolik radovat. Tak radovat, přesně tak. Ale je to prostě dobře. No. Logan Couture, Braden McNabb, já jsem prozradil, Ryana Hartmana. A tady máme první kanvasku a je to John Tavares z Toronto. První kanvas. Brian Rust, Hughes Volimaki, Boone Jenner a Ken Talbot. Ryan Strom, Robbie Fabry, Ryan McDonagh, John Marino a druhá kanvaska Jacob Chychrun. Nemám rád tohle jméno, nevím proč. Vyslovuje se mi zvláštně. A Ryan Lindgren, Colton Sissons a Jamie Benn. Casey Sizikas, John Leonard, Filip Hronek na řadové kartě a tahle parádní kanvaska Carter Harta. Super záběr. Takže jedeme teďka v kanvaskách. Tři balíčky po sobě. Fiala, Yamamoto, Marner a Michuškin. Phil Kessel, Tyson Berry, Vincent Trouček, další kanvas. Tohle je ale Black. Tohle je Black a na ní parádní jméno, Tim Stützle. Moc hezký, sophomore ročník. Tak to je moc parádní trefa, hezká karta. Tak, Panini Style musíme otočit, Anthony Beauvillier, Erik Karlsson, Sam Gagne a Robin Lehner. Hezky, hezky. Aleksandr Romanov, Richard Rakel, Casey Middlestadt, Connor Hlibach a máme tu první Marky Ruky update. A je to retro a je to Oscar Steen z Bostonu. Jake Villardy, Balsers a Mark Stone. Tak, Damon Severson, Jason Spezza v Torontu, Ryan Getzlaff, Ryan O'Reilly, další kanvaska, Bobr, zajímavý záběr. Kirby Dach, Brady Shea a Leon Draisaitl. Tom Wilson, pardon, P.K. Subban. Matthew Highmore a tady máme moc pěkný hit, který už jsem prozradil. A je to Young Guns, kanvas mladíka a z Columbus Blue Jackets, Cola Sillingera, to si myslím, že je hodně velká trefa. Takže tenhle box teda super, Cola Sillinger. To si myslím, že je velice slušná Larkin trefa. A jest. Tak, Ilja Ljubuškin, Krist Dreiger, jak to čtou, Rocco Grimaldi, a máme to Marky Ruky, Kurt Sillinger, a za ním Ženia, Connor Sheary, Šarangovič a Quinn Hughes. Mám teda první poškozenou kartu a to vypadá na nějaký osový problém. Zvohla z boku a z vrchu McMurray. Ale karta za ní je v pořádku. A to je Joe Pavelsky, Jonathan Quick a Young Guns je opět Columbus Blue Jackets. Tentokrát je to Yegor Chinyakov. A hezky, zatím máme další hit. A myslím, není garantovaný, je to Black Border Marky Ruky Retro Update Jake Neighbors a to by měla mít limitovaná dosta. Dostovky, jo. 98 ze 100. Takže další takový nenápadný hit. Prvním point, Ruby Hintz a Alex Ovečkin. Mám zatím teda ten box
Zatím to vypadalo i dobře. Tak, Henry Yokiharju, Dustin Brown, Andrew Mangiapan, Travis Sanheim a máme tady portrét, rookie portrét, Dawson Mercer z New Jersey. Další superman. Takže velice dobrý jméno, dobrá trefa. Connor Brown, Klingberg a Andrzej Kopitar. Ilja Sorokin, Alexandre Texier, Nino Niederreiter a teďko máme, ještě máme Alexandra Romanova a pod ním je Marky Rocky, Blue Border Update a je to Maxim Suško z Philadelphia. Takže tentokrát Blue Border, Colton Parayko, Brandon Tane a Gabe Vardy. Christian Fischer, Filip Chytil, Scott Lawton, Adam Růžička, Young Guns, no víte, dostává se i na hráče z našich luků a hájů, Brock Nelson, Patrick Laine, Jay Gardiner a Carey Price. Richard Trakel, Casey Middlestad, Connor Hellebuck a Jake Lesishin na UD Portrait Rookies. Basser, Stone, Fiala a Yamamoto. Tak, Paul Šťastný, Hayden Flaherty, Drake Batterson a tady máme checklist, Moritz Seider a Lucas Raymond, výborná checklist. Dvojka, Young Gun checklist. To už se bude počítat mezi těch šest Young Guns, nicméně tady to možná i trochu odpustíme s těma jménama. Ty jména se povedly, takže. Shattenkirk, Matt Duchene, Aaron Ekblad a Andrej Burakovsky. Braden McNabb, Ryan Hartman, Alexander Barkov. Naše první honor roll a pokračujeme v boxu Mikea Cola Sillingera. Takže honor roll superstars a rookie Cole Sillinger. Boone Jenner, Cam Talbot, Frederick a Eagle. Mike Riley, Travis Hamonic, Anthony Manta, Nikita Kucherov a další honor roll. A tentokrát tady má Joe Veleno. Za ním ještě Larson, Nieto a Mikael Granlund. TJ Oshie, Jake Muzzin, Jared Anderson Dolan, Alex Pietrangelo a máme Dazzlerku, měla být jedna na box. A je to William Carlson z Vegas Golden Knights. Pěkná. Lindholm, Miller a Ehlers. Tak, Nicholas Aub-Kubel. Ladislav Gavrikov, Jamie Oleksiak a následující kanvaska Morgan Riley z Toronto. Zengus Girgensons, Latvian Hammer, mám takový tušení, co mu přezdívalo. Andra Satanasiu, Elias Lindholm a Ivan Provorov. Austin Matthews, Mikko Rantanen, Andrew Kopp, Brady Tkačak a naše další angelanci je Maxwell Willman z Philadelphia. Nick Suzuki, Terry Bluger a Michael Backlund. Tady nevím, jestli se mi to zdá, že mám nějaký silnější balíček.
tam garantovaná nějaká memoška nebo něco. Může být. Možná je tam může být i karta navíc. Takže Casey Sizikas, John Leonard, Filip Hronek, Alec Martinez a máme tu Joe Thornton na OPG Retro. Teď tady někde máme, tuším, jdeme sem. Mitch Marner, Valej Ničuškin a Kyle Connor. Ještě bychom měli mít, tuším, jednu jengalic, si správně počítám. Kevin DeHaan, Andrej Svišnikov, Zach Kessier a naše poslední jengalic je Tomas Novák. Mudější Nováka tady máme. Z Minnesota. Novák z Minnesota. Jsou všude. Nováci jsou všude. Nešivělský Novák z Minnesota. Tady další jengalic, asi poslední tady. Nick Paul, Robert Thomas, Viktor Olofsson a Connor Murphy. Tak, Matthew Joseph, Kylo Posso, Jonathan Taves a Marian Studenik, Marky Rookie Recru, Darren Ohm. A za ním Sam Bennett, JVR, RNH a Janotas Druhan. Samé zkratky nám tu chodí. Poslední balíček, Sam Steel. Dante Fabro, Owen Tippett, už jsem prozradil Bowen Byram a máme tu OPG update, základní, a je to Ryan Sutter. Takhle se nepovedla nějaká parálka. Šestjorkin, Bertucci a Patrick Maroon. Nicméně první box si myslím hodně, hodně povedený. To se povedlo, určitě. Canvas Youngas, Cylindra je hodně silná karta, byla i francouzská. Kenos, Jake Neighbors. Vlastně Štycle na Black. Štycle na Black, bonusová karta. Ten Black Border Neighbors se taky. Nebude v každém boxu. Checklist Cider a Raymond. Adam Lužička. Myslím, že paráda. Určitě. To schováme. Přejdeme na druhý box. Box číslo 2. To chtěl nějakýho výměrku nebo někoho z toho Detroitu nevědvojit se na základní. Ale přesně tak, samostatně. Nejlépe oba dva. Je, to by bylo. Já vždycky přemýšlím, jak to jako, jestli to nějak dělí do toho boxu, jestli by neměli. Prostě náhodně šest, že to máš garantovaný šest a neměl bys vybírat, která jména, ale kolikrát mi vychází, že jedno lepší jméno je. Aha, a ostatní ne. Těžko ale nikomu se to může za rok, za dva úplně změnit. Rozpoložení těch jmen. Přesně tak, no. Prostě tyhle Youngans, to je kolikrát hop a trop, hlavně co se týká investicí do nich. A furt jsou nejžádanější nováčkovské karty. Mazen, Doulen, Pietrangelo, Phil Kessel a naše honor roll je tentokrát Morgan Riley z Toronto. Bovier, Carlson, Sandemir. Tak, ať něco vidí na kameru. Alexander Barabanov, Jesper Fast, Korpisalo, Joel Armia a máme tady UD Portraits Rookie a Wade Ellison z Philadelphia. 14 zápasů odehraných, zatím žádný zázrak. Max Pacioretty, Brad Hayton a Mark Stahl. Esa Lindell, Ilya Samsonov, Marco Scandella, Ivan Barbašev a hezky Mason McTavish, Young Guns. Tak to je dobrá trefa. To je super dobrá trefa. Takže z obou boxů byly dobré jména na Young Guns, takže spokojenost, Danba, Rust a Valimaki. A to ještě není konec, samozřejmě. Může být ještě lépe. Tyson Berry, Vincent Trouček, Damon Severson, Young Guns, Brett Murray. To musí být špatné.
Uvidíme, co v Buffalo. Robin Lehner, Kirby Dach, Brady Shea a Leon Draisaitl. Mám takové tušení, že minimálně tři karty šly úplně stejně po sobě jako v tom. Taylor Hall, Patrick Kane, Nick Cousins a Marky Rookie Retro. Update je Boris Kačouk. Trevainen, McLeod, Simmons a Kontová. Boris Kačouk. Záleží, jak to budou číst, že oni kolikrát to nečtu jenom jako anglicky, ale dýchají do toho po francouzštěle, takže každý hráč si potom říká, jak ho mají vlastně vyslovovat, což je pro ty, co otvíráme boxy, je to kolikrát veliký oříšek. Logan Couture, Brain McNabb, Ryan Hartman a máme tady Dazzlerku, která je jedna na box. A Joel Farabee. Slušné jméno, profilku. Boone Jenner, Cam Talbot, Trent Frederick a Brandon Hagel. Svečnikov, Zach Kessien, Sam Steele a John Gibson na kanvasce, UD kanvas, hezký budoucí brankář Edmonton Oilers. Kyle Murphy, Igor Šestěrkin, Theo Robert Tucci a Pat Maroon. Víš snad něco víc? Nevím, tom, nevím, no. Ale video zveřejním, až to bude potvrzené. Ne, já bych radši, kdyby chytal Stuart Skinner příští sezónu. Chris Letang, Dylan Dubé, těžko říct, Anton Duclair, Zach Aston-Reese. A máme tady Dyson Mayo, Young Guns pro Coyotes. Jordan Kyrou, Neil Pionk a Jordan Eberle. Tak, Alexander Barkov, Austin Matthews, Mikko Rantanen, Andrew Kopp a tady máme Clear Cut, Young Guns, Henrik Lapierre. Krásná karta, takže se povedla Young Guns Clear Cut. Super. Nick Suzuki, tedy Bluger a Mikael Backlund. No, řekl to teda to máme moc hezky. Lapierre, já myslím, že nebyl v nějakých výběrech mladých, mládežnických. Netuším, přiznám se, že něco jméno, zatím podle nevím. Jméno mi něco říká. Myslíš Maxima Lapierre? Okay. Jason Speca, Ryan Getzlaff, Ryan O'Reilly, Paul Šťastný a Mason McTavish na Marky Rookie Retro, to je. Shattenkirk, Duchesne a Aaron Ekblad. Fabro, Tippett, Bowen Byram, Ilja Libuškin a tady Marky Ruky Update, ten základní, ten jsme předtím ani neměli a je to Matthew Phillips, Evgeny Malkin, Šarangovič a Šíry. Hayden Flery, Drake Batterson, Mike Rayley a kanovaska Jonatana, Jonathan Huberdeau. A za ním Burakovsky, Larson, Nieto a Granlund. Mike Smith, Arthur Lekan, Kevin Rooney a další. Marky Rookie Update je Michael Hauser, brankář Buffalo, Zibanejad, Pastrňák, Bester a Whitecloud. Brady Tkachuk, Matthew Joseph, Kyle Okposo, další kanvaska, Blake Wheeler. To se na tom líbí, že tady u tyhle ty vlastně série 1 a 2 kolikrát vybírají opravdu zajímavý záběry, takový netradiční. Sam Bennett, JVR, RNH, to už jsme z prvního boxu takhle, a Jonathan Drouin. Chris Drieger, Seattle, Rocco Grimaldi, Henry Jokiharju a
Frederik Allard, Jan Gans se to nešvěl. Takže už jsme na čtyřech kurzcích. Quinn Hughes, Connor Brown, John Klingberg a Antje Kopitar. A jednu slušnou máme, chtělo by to ještě jednu. Nejlépe nějaké detroitské. Travis Hemonik, Anthony Manta, Nikita Kucherov, Nicholas Avkubul a Young Guns Matthew Phillips. Canvas. Young Guns Canvas. Takže Clear Cutka a Canvaska. Girgensos, Atanasiu a Lindholm. Super. To je super. To je moc pěkný záběr. Tak, co tam ještě se skrývá v tom boxu? Kuokkanen, Faxa, Tanev, Barzo a Lukas Raymond. No, vidíš to. Jaký update. Takže aspoň takhle. Ještě doufejme. Zajcev a Björkstad. Že na nás bude čekat klasická Jangantská. Jonathan Taves, Ryan Strom, Robbie Fabry, Ryan McDonagh a Sam Poranta. Brácha? Netuším. Ty netušíš. Ryan Lindgren, Colton Sissons a Jamie Benn. Pravka, že to by bylo asi dosti od sebe. Rasmussen, všechno. McKinnon. Stenkos a Jasper Vítrby u Deportrice Rookies ze San Jose. Mark Giordano jako kapitán Seatlu, Brandon Carlo, Dreset s McKinnonem na checklistu a Tyler Mote. Ty nováčky jsem si až tolik nestudoval. Budu naceňovat ty karty, když všechny vlastně půjdou do aukce, takže... John Marino, Tom Wilson, T.K. Subban a máme tady Honor Roll a na něm Gabriel Landeskog. Někde jsme tady měli. Mark Strom, Pavel Zacha, Dylan Larkin a Tyson Yost. Dustin Brown, Andrew Mangiapane, Travis Sanheim, Christian Fischer a Elias Lindholm, a to je francouzská varianta tohoto tučníka Calgary, takže takový Calgary box trochu. Brock Nelson, Patrick Laine a Jake Gardner. Hledáš ten nápis? Nebo? No jasně. Tady. Je tam je schovaný. Já si říkám, podle čeho to tak rychle poznáš. Tak, Gavrikov, Connor Clifton, trošku se nám to tady slepilo něco. A já tady mám něco zajímavého. Já si to nechám nakonec. Jasper Vedrby, Young Guns. Ivan Provorov, Lawson Cruz a Oliver Wallstrom. To je fluorescence, ty bývají ještě z Young Guns. Ne, já si myslím, že tady je daleko něco, no, těžko říct. A já to pomalu vidím a uděláme to pěkně. Hezký. NHL Passages. Ryan O'Reilly. Tohle je fajn, že tam se střídají ty týmy. Spoustu hráčů tam má jenom fotky ze stejného mančeftu. Hezký, tohle to se povedlo. Ještě vlastně clear cut verze. Rodi, to už je takové klasické breakerské jméno. Výborný hokejista. Výborný hokejista, myslím, že v kartičkovém světě docela nedoceněný. Že jeho karty chodí za to. Oproti tomu, jaký to je hráč, jaký to je pan hráč, tak jsou ti dost defenzivní útočníci. Že by neměl dávat góly. Já si ho moc dobře pamatuju z finále proti Bostonu, takže nemám na něj dobrý vzpomínky. Filip Chytil. Scott Lauter a TJ Oshie a Marky Rookie. Update Nils Lundqvist, Carey Price, super záběr, nebo fotku. Aha. Lindholm, Miller a Ehlers. Je to nějaký jejich retro dressy, ty
Je ta třetí sada nebo něco takového? Myslím, že jsi taky na to koukal. No. Člověk pak přemýšlí, jestli tam nejsou zase nějaký variation. Tak, další checklist. Kučerov a Ovi. Brandon Sutter, Joel Eriksson Ek a Jake Lešišin. Nebo Nosio? Nebo Lešišin. Pro naši výslovno celkem zajímavé jméno. Blue Border, Rookie Retro. Sean Couturier, Dmitry Orlov, Ilya Michejev a Frank Vetrano. Je jeden box lepší než druhý, teda za mě. Určitě. Těch hitů tam bylo až. V každém balíčku něco, což samozřejmě musíme kvitovat jenom pozitivně. Canvas, tady jsme měli navíc Clear Cut, Young Guns, v tom předchozím byla francouzská Young Guns. A v jednom boxu Cousins, v druhém Mason McTavish. A McTavish ještě na retru. Lukáš a ještě Raymond, tam byl aspoň, Raymond, tam byl na tom ještě. Aspoň na tý ruky, takže oba dva boxy jsem náramně spokojený. Bylo to zábavný, tam to hodně, v každém balíčku něco, jak říkáš, takže super. Takhle by to mělo vypadat, každý box. Tak myslím si, že se boxe velice vydařily, já už se těším na ten třetí, váhal jsem, jestli neotevřít tenhle a neobjednat ještě jeden a do goldbreaku, ale uvidíme později, tenhle určitě jde tedy do goldbreaku. A karty se samozřejmě objeví v nabídce na našem webu a to den po zveřejnění tohoto videa, a většinou do 24 hodin, aby jsme to nezveřejnili hned a neprozradili vám obsah jednotlivých boxů. A čeká nás soutěž a dnes si dáme takovou klasickou otázku, a která karta se podle vás vydraží za největší částku? Tím, že odpovíte na tuto otázku, se kvalifikujete do soutěže o box. Většinou poslední dobou to byly hobby boxy. Tentokrát máte na výběr, nebo tentokrát budeme rozhodovat v rámci ankety, jestli budeme obdarovávat jednoho vítěze s hobby boxem, dva vítěze s plechovkou, nebo tři vítěze blástrem. A je to vlastně v prvním červnovém videu, můžete hlasovat pod ním a ještě ke konci měsíce přidáme anketu, myslím snad na sociální sítě a podle toho se rozhodneme a pak opás obdarujeme. Mám již nachystané plechovky Series 1, které vlastně přišly do České trochu později a mám je nakoupený více právě pro různé soutěže, tak třeba to může být ta červnová. A těším se na ty plechovky, dvě si otevřu, nebo vám otevřu na kameru a dáme si video i z nich. A všechny karty z toho boxu teda budou na webu a budou formou aukce. Řadové karty budou kup teď a ostatní karty budou formou aukce od 25 korun za kus. Takže i ty lepší nováčky a lepší karty máte šanci získat od 25 korun. A dáme to, myslím, že to vychází na sobotu nebo na neděli, takže týden máte možnost se účastnit aukce. To je ode mě vše. Já se na vás budu těšit u dalších pořadů, zejména u 22 minut, na které netrpělivě čekáte. Mějte se fajn, ahoj.